Začíná mini duel, vítejte u něj. Dnešní téma bude elektromobilita, která je považována za pohon budoucnosti a to nejen u automobilů. Ostatně více už dodá Petr Janeba ze Škoda Auto. Dobrý den, Petře. Dobrý den. Co je vlastně ta elektromobilita? Vysvětlete tento pojem divákům, kteří se s ním třeba nikdy nesetkali. Elektromobilita nám v současné době dává tu možnost, abychom... A v době, kde se nacházíme, kde velmi často slyšíme o tom, že je třeba dělat něco pro klima, dokonce se šíří různé katastrofické scénáře, ale o těch tady asi mluvit nemusíme, tak může každý z nás udělat něco pro naši planetu. A někdo třídí odpad a někdo k tomu může jezdit elektroautem, a tím minimálně se postará o to svoje okolí, protože ten vůz je bezemisní. Je několik druhů vozů, máte plně bateriový vůz, který je skutečně bezemisní, zlý jazykové nebo někteří, kteří chtějí být přesní a pregnantní tvrdí, že tohle elektroauto má výfuk ve své elektrárně, což je třeba v Norsku 98% obnovitelné energie. U nás je to zatím podstatně méně, ale myslím si, že všechny velké energetiky jdou tím směrem, že budeme čím dál tím víc energie vyrábět z obnovitelných zdrojů a čím víc to budeme dělat, tím větší smysl má elektromobilita a tím víc každý z nás tím, že bude používat elektromobil, může pomoci životnímu prostředí. A kam až sahá elektromobilita? Protože se to netýká jen automobilů. Netýká se to jenom automobilů, možná, že budeme někdy na baterie i létat. Asi každý z nás má teď možná po ruce telefon, takže ví, jak moc ty baterie jdou ku předu. Ten vývoj je skutečně překotný, nicméně má to svoje limity, protože fyzika je fyzika a technologie baterií má nějaké hranice, ale já myslím, že můžeme být rádi a vděční za to, že v Evropě se investují nemalé prostředky do vývoje. Velké koncerny investují velké peníze do vývoje baterií, tak aby do budoucna ty baterie dokázaly pojmout daleko více energie. To znamená, postupně se nám bude zvyšovat dojezd. Ono když začaly elektromobily někdy v roce 2010, tak se hodně mluvilo o tom, ale když to auto ujede 100 kilometrů a v zimě třeba 50, už dávno není pravda, jsou elektromobily, které ujedou přes 500 kilometrů a bez to nabíjení. už je bez nabíjení a to už je porce, která většině lidí pro její. Jejich běžný provoz, jejich současného automobilu může stačit. Na druhou stranu je potřeba být fér. Ještě pořád elektromobilita není dneska pro každého a každý sám si musí zvolit a měl by vědět, měl by se dozvědět, co všechno elektromobilita nabízí, v čem je dobrá. V Praze se bude konat druhý ročník e-salonu, tak na co se mohou návštěvníci těšit? Nalákejte nás. Tak e-salon bych řekl, že je dneska asi uh, největší indorová výstava, uh, možná i ve střední a východní Evropě, která ukáže všechny moderní technologie právě spojené s elektromobilitou, ale nejenom s tou. Uh, budou tam i energetičtí partneři naši, i dodavatelé uh, uh, hardwareu, který je potřeba pro to, aby nám ty auta správně fungovaly, nabíjely se. Uh, no a my všichni autaři tam ukážeme to nejlepší, co máme. A kdo trochu už dneska čte a zajímá se o to, tak nás čeká skutečně v nejbližších dvou letech ohromný boom mnoha nových modelů s bateriemi, které skutečně budou překonávat do 500 km. Takže je na co se těšit a uvidíte tam toho skutečně hodně. Na závěr důležitá informace, kdy a kde? V Letňanech od 15. do 17. takže pátek, sobota, neděle, ideální čas vzít rodinu, kamarády, přátelé a něco nového se o elektromobilitě dozvědět, něco si zkusit. Více se do dnešního miniduelu bohužel nevejde. Mějte hezký zbytek dne a zítra se budu opět těšit.